Dobrý den, vážení spoluobčané. K dnešnímu dni máme aktuálně 6 nakažených osob v Kralupech nad Vltavou. Z toho 3 byly nakaženi v zahraničí a 3 byly nakaženi ve svých pracovištích. Dnes dopoledne jsme obdrželi první zásilku přes 800 respirátorů a přes 4000 jednorázových roušek. Většinu tohoto materiálu jsme věnovali záchranným složkám, domů s pečovatelskou službou a nemocnici. Zbylý materiál jsme dali k volnému prodeji na městském úřadu za nákupní cenu. Dále jsme během víkendu dovezli dalších 350 litrů dezinfekce, kterou momentálně distribuujeme do obcí našeho správního obvodu, aby ji mohli také využívat. Koncem minulého týdne proběhla dezinfekce nádraží a přilehlých prostor, kterou provedly technické služby města. Dezinfekci veřejných míst budeme nadále pokračovat. Tímto bych vám chtěl poděkovat za vaši vytrvalost a přeji hezký zbytek dne.